až vás to, až já řeknu, že vás pustili. Prostě zavolejte, klidně si zavolejte. Šmejdi. Čekaj si, hyjeny za co? Kdo se o to prosí? Já jsem v práci. A kdo se o to prosí? Co na mě žáte? O tohle to? Co na mě žáte? Komu nadáváte? Sýpáci. Vy jste normální lidská spodina hyeny.